Ahoj, my tě vítáme u nového videa z studia Nobody! zase se klp. Zdar, Vody. Zdar, Foxy. Jsem tu z Aero. Zdar! Vítám vás Točíme- při dalším videjku. Točíme hned druhý video po tím prvním z Aero. Ano, ano. A chlebíček tu není, no. Škoda, je dobrý. zase. Ještě nepřišel. Spinka, že? Aby zítra mohl jet mrskat holčičky. Ne, nehej ho. Dobré. Takže vidíte, Era nám tu robí provizorné schodíky. Ano, a wow, Hustý. to je epic. Strašně. Strašně epic. Postupili jsme, to spravilo všetko Era tu všetko riadí, ja sa jenom koukám, to som ja. Moje ja, dobre. IPčka bude v popise, lebo ani jeden z nich sú nemožný, takže tam nevedia dať tú IPčku, takže ja som King. Já bych ho tam dal, A ja kdyby takže, jsem měl čas. no jasný, A nemusel tady po tobě opravovat tady ten dům. Co už, no. Tak, co ideme dělat? Ideme se prolknout. To je výkon tohto let's playu. Co? Jdeme se proletět. Takže Oh. nějak ukážem náš barák. Epic. Takáto hra. Hej, postavíme si u jezírka nějakou nadvodní rybárnu nebo něco takového. Nevím, ale tak vidíte, tu je naše první sídlo, tam bude hned, tak tam bude druhé a ještě tam bude třetí. A jak jako třetí, první, druhé? Tak jakože sklad, A jo. tohle bude obývat a tak prostě malý dom. Alebo tak iba dvě budou. No, nevím, co to Měl bych si vyprázdnit jiný, ho mám úplně celý plný. No, takže ja sa s týmto videom vám aj chci oznámiť, že ja budu točiť sérii Tech Kid Light. Era, ty co budeš točiť? Já nevím, ale něco asi z technik launcheru, anebo klasickou sérii Minecraftu. OK. A chlebík, ten si vybere. Alebo vôbec nič točiť, bude takto obyčajný Minecraft s nami. Já spíš ale ten obyč bych točil. No i já budu single To je player. totiž jako takový nejlepší. No ještě pár minut a ukončím to. Ne, ještě hodně. Já chci, aby to bylo tak 25 minutový. Jdem zahrát paintball? No, jednu arénku by sme mohli skúsiť. Ne, podkopávačku. Jo? F. Jo, že tedy. Join the game. Dáte takto. Nie, oni hrajú. To je zlé. Tak vidíte, Hrajou. aspoň máme, že naživu na smrť, tam už jdu, no, vyhrali jsme. No, já tam nebudu. Jsem tam, z Aero. Jsem tam, takže ukážeme si 2 arény a konec. oh my god, ona je plná, ona je čistá, ta arena. No vidím. Tohle On mě podkopl, ježiš. Oni jsou spolu, to se nedá. Tak musíme jít my spolu proti ním zas. Hej, taky nešli spolu, jenom ho oklamal. Tak počkej, tak pojď. Tak my spolu, Jest, ale podkop jsem ho. nebudem stavět tu taktiku. Jo, jsem první. Třetí. Takže, Hej, ty bogo, oni to mají plný, minule tam byly díry v tým. OK, takže druhá aréna, ještě si dáme jednu a... Bacha, on jde do mě, ten jeden, oni, bacha, Foxy, pomoc. Foxy. Jo, podkopu, bacha. Hej, on bacha. Bacha. Ty bogo, on je Ne. mrtvej. Ne. Skoro je... Hej, Foxy, on... jdem do něj, bacha, Foxy. Počkej, já ho obejdu a ty jdi tam, jo? No tak, Teďka chlebíčku. Ne, chleba, ne. ještě jednu arénu a ukončíme to. Ne, ještě tak 3, ne? Tak ještě. Nic, a pak si zahrám paintball, tak 3 Ne. areny.
Pak si zahrám 3 arenky paintballu, ať z tohohle dílu aspoň něco máte. OK. Jsou také mini hryové videjko. Já se zabil, ale zhodil jsem na jeho. No, takže prehrali jsme, takže mě pb. Join. Jo, lomeno, pb. Ale víš, že já hraju v aréně. Takže já dám s Pavlem. Počkej, ne, já se pozabiju. Pb bude. Tak počkej, já jdu pb red. Zase, no, já jsem korporál. On je tam nějaký master, či čo to je tu za King Konga. Jo, pb red. No, okay. Z tohto se dáme tiež 3 arénky. Já jdu proti tobě, že? Počkej, co jsem já vlastně? Red. Korporál. Takže dobrý. No já jsem korporál. No tak to je dobrý, no. Zástupce majitele. Hustý. Tedy bychom dostali admina, což se nestane. Protože bychom museli jít na nábor, já půjdu asi na nábor. Ale k čemu by mi tady byla admin? Takže 3 arenky a... Konec. Alebo iba 2. Takže ten paintball trvá trošku dlouho. Zabil jsem tě. Vidíte, jaký je dobrý. Vidíte, jaký je strašně dobrý. Ne, korporále! Ty, jaký hustý. Ty hauzáku. Já jsem odešel dávno. O tam můžeš žít. Já tě vidím. Jseš za tou bránou. Ty jsi mě zabil? No, i ty mě. Takže vyhráváme obidva. To je hustý. Tady ty. Ty vole, ty jsi dobrý. Já vím. Jsem stále korporál. No, jsem stále korporál. Bodu vyděláno 9. Takže máme 9 bodů. To je dobré. A už vidíme hru. Kde Cezáčko. Když tomu můžu hovorit Counter Strike. Joj, dobré je. Dobré je hra. Dobré. Já tam dám časovaný granát. Ten je dobrý. Dobře, ne, ten granát úplně. No. Jsem stále korporál, já už jsem něco jiného. Hej, to bylo. Tu jaký prepad. Mě se to úplně laglo. Já jsem korporál. Mně se to taky úplně masivně, ty jsi byl furt skrčený. Já jsem tě trefil. Což je dobré. Takže prehráváme. Takže stihneme asi iba jednu arénu, že to velmi. Já mám 167 bodů, no. Ještě jednu. Dáme si ještě 3 arény, ne? Jasný. To bude renderovat 3 hoďky. Nebude, to tam je na YouTubeku hned. Ty vole, sakry kokos. Dárek, jo? Ty vole. Jsem dlouho dárek nedostal. Tak pohodem. Ne, ne! Nebo mě ještě zabije. Hej, má jedno hapko. Tak vidí. To musíme vyhrát. To vyhraješ, ty vole. Já už jsem se zvládl, že jsem na tvé. Ne! Jo. Ne! Yes! Vyhrál jsi. Ne, ty jsi vyhrál, ty jsi do mě střelil. Aha, vyhrál jsi, mám. Takže já si napíšu něco. Jsem korporál. Okay, takže já už mám peněz. My se s vámi loučíme za schůzení. Ne, dáme ještě arenu. Ne. Jo. Tak ty potom natočíš další. Takže my se s vámi loučíme a čau. Čau.